Od pondělí 8. ledna zajišťuje nově provoz přepravní kanceláře městské hromadné dopravy Turistické informační centrum na hlavní ulici v domě Chopin. Hlavním důvodem přemístění kanceláře bylo skončení dopravce příměstské dopravy v kraji, se kterou společně kancelář provozovali. A jaké změny do budoucna můžeme očekávat? Karta Mariánka je městská karta. My ji používáme pro dopravní aplikaci na možnost pořizovat si jízdenky do městské dopravy. A ta karta Mariánka je v systému plzeňské karty. Takže všechny novinky, které se chystají vlastně v plzeňské kartě, my budeme postupně přebírat. Takže v tom online prostoru bude možno požádat o Mariánku, bude možno si do budoucna koupit i časové jízdenky. Takže cestující nebude nucen jít na kontaktní místo na přepravní kancelář a bude si moct pořídit veškeré doklady jízdenky a Mariánku v online prostoru. Nyní si také nově cestující mohou nabíjet karty i doku v infocentru a nejen tam. Také mohou využít i pokladny Českých drah a nebo přímo ve vozidlech autobusů. Veškeré novinky, informace se cestující doví a veřejnost na našich webových stránkách a na Facebooku.